Čau, čau lidi, tady je Mephisto, vás zdravím u první epizody z naší nové nemocné hry Plague Inc. Evolved. Ano, nemocné jsem řekl záměrně, protože tady budeme zavirovávat celý svět, se dá říct. Od jednoduchých bakterií po nanobuňky, tudíž tato hra je docela někdy taková stereotypní, ale musím říct, že mě teda chytla, já pár minut jsem jí hrál vlastně tady a získal jsem jí pomocí vlastně, nebo seznámil jsem se s ní pomocí mobilu, protože tuto hru lze mít i na mobilu přes Google Play, tudíž jestli chcete, tak si můžete zahrát se mnou. Jinak tato hra je na počítači na Steamu za nějakých 9,40, je to teď momentální akce, takže řekl jsem si, proč ne, proč to neudělat let's play, jak říkal, nemám s tím velké zkušenosti. Proto to podtýkám, že zase jsem to tolik tady nenahrál, tudíž mám jenom něco, ale i tak se dáme teda do toho. Takže já bych začal asi tutoriálem. Blablabla, tady něco. Ne, takže asi to teď nepůjde, takže my si necháme Mind Game. Máme tady další tři speedruny, to je samozřejmě na čas. S kámošem, kdo bude rychlejší. Oficiální scénář, náhodný scénář. Ale to se zatím všecko doplňuje, protože tato hra je momentálně ve vývojové fázi, tudíž všecko ještě bude doplněné a tak dále. Ale my si tady dáme Mind Game. Tady vidíte, že máme bakterie, jak vypadá. Tady máme pak virus, fungus, neurax, parazit, nekrů, priona, nanovirus a biozbraně. Takže na to se musíme samozřejmě postupně dostávat, když my začneme jakoby tím nejjednodušším a to bude bakterie. Vidíte, že graficky je to velmi dobře zpracované, ale my se dáme do hry samotné. Tudíž my si tady dáme continue. Dáme si to asi na tu nejjednodušší obtížnost, vím, že budeme lůzři, ale já se s tím nějak poperu. Hele, tady můžeme pojmenovat naši buňku, tak jak ji pojmenujeme? No, Nekrotov, ne. Tak ji pojmenujeme jako normálně, jako Let's Player, Mephisto DC, tak. Takhle se budeme jmenovat naše nakazující buňka. Takže, tady to máme v angličtině, vidíte, že tady je celý svět. Amerika, Jižní Amerika, Evropa, Asie, Austrálie a tak dále. Víte, že tady na té mobilní verzi nejsou vidět třeba ty polivy větrů, tady to jo. Tady vidíte, že normálně na té počítačové ano, máme tady třeba Island, Grónsko a tak. Už je tady toho trošku víc a samozřejmě i graficky to líp zpracované. Tudíž, teď nás vítá jít do světa, jako nová bakterie nás vítá, že se musíme vyvíjet a prostě ničit celý svět, zamořit. Když se dáme do toho, teď si máme vybrat startovní lokaci. Vidíte, že tady je celý svět. Nejlepší lokací je ta, kde máte jakoby přístav. Tudíž přístav, jde to i přiblížit, což je fajn, což jsem teda sám nevěděl. Nejlepší je prostě jakoby hned tam, kde je ten přístav, to znamená třeba tady Panamu, protože přece jenom, no já vám to vlastně můžu ukázat, takže tady si zvolíme třeba Panamu. Brazílii, já nechci Brazílii. Tak jsme dali Brazílii, tudíž. Začínáme v Brazílii. Že jsem infikoval hned prvního člověka, slabé a vysoké teploty, něco DNA. Za každé vlastně nakažení nebo zabití člověka, což taky si pak ukážem, získáme vlastně takovýhle jeden bodíček, nebo postupem času i více, za které si můžeme tady ukazovat vlastně a vylepšovat. Transmission, to jsou prostě čím se bude prostě rozšiřovat to DNA, takže tady máme ptáctvem, krysami, zvířectvem, vzduchem, komáry, infekcí, vodou. Pak tady máme symptomy, kde vlastně postupem času tady máte
nauza, to se omlouvám, že ty názvy mi nic neříkají, ale něco jako asi srdcem, plícemi, tkáněmi. Insomnia nevím. Cystami a anamnemia, amnézí. Hypoxie organismu, to je jako skolabování organismu. Hemoglobin, no, to jsou bílé krvinky a tak. Takže krví. Pak tu máme ability, to jsou vylepšování těch, jakoby, těch nakažených buněk jako takových. Takže máme tu třeba odolnost proti zimě. Pak tu máme jako odolnost těch buněk samotných. Pak tu máme jakoby odolnost vůči lékům proti těm bakteriím. A pak samotnou jakoby tady to vidíte, že vytváří bakterie štít, ochranný štít proti všem klimatickým podmínkám. Vidíš tak? Takže my se dáme do toho. Takže my teď začneme. Tady si hned první věc, co uděláme, naklikáme první bod. Máme první dva bodíky. Tudíž nejlepší je začít, já bych hned začal asi tady tím ptactvem. Taký nejjednodušné, na to potřebujeme 12. Aha. Ono tady na to potřebujeme 7, 10, 9. Tady vpravo vidíte, kolik na to potřebujeme DNA bodíků. 9, 8, 9. No, tak zatím na to nemáme, ale já bych dal asi ty symptomy. Nebo dáme odolnost. Nebo počkáme. No, já bych dal tady... Necháme si vyvinout bakterii. Víte, že zatím nic na tom není, ale asi postupem času se začne zvětšovat, vyvíjet. Takže, máme první evoluční stádium. Teď jakoby musíme počkat, až co nám to bude psát. Plague Inc. je hyperrealistický model světa. Plánuj strategie a vyvíjej za ty DNA buníky. No to je to, co jsem říkal. Jinak jde to tady i zastavit ten čas, nebo to jde hodně zrychlit. Tady vidíte, že teď je momentálně 4.5.7.2.14. Jinak, aby se tohle nevěděli, co to je, tak nebo věděli. Hele, tak máme tu další DNA bodík. Oranžová bublina DNA. Populace oranžové bubliny je něco, nějaký bonus, prostě nějak něco za to dostanete, když na to kliknete. Takže my máme 3 bodíky, což nám samozřejmě asi teď na nic nebude stačit. Že jsem něco začal jakoby nakážet ty lidi v Brazílii. Samozřejmě jsme si Brazílii dali, tudíž je to jasné. Takže já to teď asi trošku zvětším. Tak, máme tu 7 bodíků. Vidíte, že tady už ty červené tečky znamená počet jakoby nakažených. Vidíte, že v Brazílii už jich máme 26. To znamená celým světě. Ale mrtvých zatím 0, což jakoby není vůbec špatné skóre, je to začátek. Vidíš, ale my si tady dáme vylepšení. Já bych dal teď nad vzduchem. Kolik potřebujeme na to ptactvo? 12, no to počkáme, protože to ptactvo je celkem takové nejlepší způsob, se dá říct. Takže. Jinak nebudu hrát vždycky celou misi. To nebudu, udělám prostě, dám save. A budu třeba pokračovat dále. Tak, máme 12, tudíž my si teď vylepší, dáme si stopku v klidu. Máme 14 dokonce a vylepšíme si ptactvo. Tak, výborně. Teď se to bude přinášet ptactvem. Vidíš, je to nejjednodušší cesta, jak prostě nakazit ostatní kontinenty. Tak, otevření další oblasti třeba tady dáme. Máme centrální Ameriku, to znamená střední Amerika. Hele, nakazil jsem první 100 lidí. Občas to teda trošku nestíhá. Vidíte, že tady už mám jako 297, přes 300 nakazených lidí, ale tak to je jedno. S tím se poperem. Vidíte, že tady teď by se třeba hodili větry, nebo větrem, jakoby vzduchem, protože teď nám to ukazuje, že bude hodně hurikánů, tudíž by to mohlo přinášet přes více jakoby způsobů. Máme dalších 15 bodíků, zase si něco vylepšíme. Teď si dáme třeba ten vzduch.
by nám hodně mohlo pomoct. Máme tady další symptom, tak si dáme 5 bodíků na plicní nějakou embolii nebo něco. A pak si budeme samozřejmě muset dát i na ty ability, aby jsme měli byli více odolní. Tak, jinak tady toto jsou samozřejmě letadla, to určitě každý poznal. Toto samotné jsou jakoby ty buňky, jak cestují od někud někam. Vidíte, že tady už jsme se teď dostali třeba do Argentiny, takže máme další infikovanou oblast. Jsme infikovali tisícovku, což samozřejmě není pravda, protože už jsme jich infikovali přes 7000. Když jsem jakoby rychlejší, než to stíhá zobrazovat, ale to je jedno, to ničem nám nebrání. Tak, máme 14. Samozřejmě ty bakterie jsou asi nejjednodušší, na tom jako celkově není nic složitého, se dá říct. Ale my si teď dáme proti... Tak, máme ještě 5 bodů. Symptomy za to... Hele, můžeme tady nakoupit další symptomy. No, že budou, jakoby pokožka bude prásčitá, něco prostě ne... Prostě bude na ní něco znát, že něco špatně. Já vám to budu vždycky tak nějak překládat. Ale... Anamnézia symptom mutovalo. Tak, další 2 bodíky. Víte, že už máme 170-223 000 nakažených. Další oblast se nakazil. Víte, že tady už máme tečky. A kde ty tečky jsou, to znamená, že tam nám se celkem daří. A máme 7 bodíků, když můžeme zase něco vylepšit. Insomny. Heu. Cystu. Budeme zkoušet, asi budu trošku typovat, protože... Ale nebo dáme transmission teď? Nedáme, protože nemáme. Můžeme dát, ale... Tak, máme ještě 2 bodíky. Tak, vidíte, že tady už se nám postupně zvětšou ty oblasti nakažených. Zatím je dobré, že nemáme nikoho mrtvého. Tady tak, tady nám vidíte, že máme nakažené letadlo. A to nám... přidá docela velkou... docela hodně oblastí. Nebo těch bodíků. A víte, že teď jsme nakazili Japonsko, víte, že tady už máme 20 těch nakažených, což samozřejmě tady máme další, tady další už postupně se rozrůstáme, ale pokud nám nikdo neumře, tak je to vždycky lepší, protože oni pak postupně jakoby ti věci vytváří protiléky a vy musíte to všecko ostatní stíhat. Jo. Když teď si dáme třeba mizem. Ten je taky dobrý. Tak, mis, ten samozřejmě ten cestuje po celém světě, tudíž je to celkem jednoduchý způsob nákazy. Jinak určitě, jestli někdo z vás tuto hru hraje, tak můžu určitě vás požádat o nějaké rady, ale rád bych jenom třeba do soukromé zprávy, jo. Kdyby to někdo hrál, tak určitě napište. Vidíte, že tady třeba ta Brazílie, tak ta už začíná být hodně nakažená. Tak, máme dalších 7 bodíků, takže vylepšíme symptomy. Další vylepšíme symptomy. 6, 5, tak dáme tady... Vyvíjíme. Vidíte, že už postupně jakoby ta bakterie vyvíjí. Taková větší, takže tudíž je víc i nebezpečná. Máme dalších 5, takže zase vytvoříme. Nevytvoříme, nemáme. Musíme dneska nějaký bodík. Víte, že tady už nakažu. Máme Australii infikovanou, což je taky velká výhoda. Takže máme 11, uděláme další vylepšení. Tak. Víte, že tady už se nám rozrůstají, už tady máme více těch buněk. Tudíž teď to bude ještě více nebezpečné pro ty lidi. Ale jak říkám, my prostě musíme jakoby vyhubit, protože máme zatím 205
1205 milionů lidí nakažených a zatím nikdo mrtvý. Což je celkem fajn, jak říkám, protože pokud lidi neumírají a jsou jenom nakažení, tak nám to přináší štěstí, jakoby je to blbý říct, ale je to tak. Tak, teď si uděláme nákazu vodou z celého světa, tudíž to nám taky dost pomůže. Jinak tady vidíte, že nám přichází jakoby i zprávy, jak to probíhá ve světě a tak. Tudíž tomu jakoby ne extra moc rozumím, ale tady si dáme... Tak. Dáme další abilitu na zvířectvo, jakoby z mutaci. Výborně, máme 4 bodíky. Tak 7. Víte, že teď už to jde celkem rychle, už máme celkem dost toho nakaženého. Teď si dáme symptom, nebo abilitu. Musíme dávat i nějakou tu odolnost. Tak, víte, zase se zvětšily ty buňky, máme další odolnost těch bakterií. 5. Musíme získat nějaké bodíčky. Víte, že tady už máme tečky, tady máme tečky, ta Jižní Amerika už je skoro celá naše. Tak, 9 bodíků, můžeme něco určitě vylepšit. Nesmíte se bát toho prostě jakoby vylepšovat, jo? Vůbec se toho nebojte, není to nic tak složitého, jak to vypadá. Prostě jenom... Samozřejmě ty první, ty jsou celkem jednoduchý, jo, si myslím, ale asi až budem někde... Někde jinde, třeba u těch nanobuněk, tak si tam si myslím, že už to bude docela problém. Tak, víte, že teď ani trošku nestíhám, mám 27, tudíž musíme to vylepšit. Fibrozu dáme. Abscesy. Paranoju dáme. Vypadá docela nebezpečně. Musíme samozřejmě i tu odolnost teda teď trošku dát. Tak, vidíte, že tady to jsou ty červené, jsou ty dráhy, jakoby. Máme 7 bodů. Můžeme dát asi nějaký symptom, abilitu nemůžem. Transmutaci taky ne. Je dobré občas ty zprávy číst, protože se vám... Hele, máme prvního mrtvého, máme 4 mrtvé, 107 mrtvých, už to začíná umírat. Tudíž teď to začne být trošku problém pro nás. Protože oni začnou samozřejmě vytvářet léky a my musíme rychle reagovat na to. Tak, máme 43, tudíž... Dáme... 19 na tohle. Dáme symptom nějaký nový. Fever, nevím, co to znamená. 17 využijem na fever. A musíme zase nějaký ty... vlastnosti těch jedovatých buněk... využít určitě. Tak, získal jsem nějaký achievement, ale to je jedno teď. Teď nehrám na achievementy. Takže, ability, vylepšíme bunty. To nám bude stát trošku víc, ale to nevadí. Tak. Máme 5 bodíků. No já si myslím, že jestli to... tak to tady uložíme a pro dnešek by to mohlo stačit. A budeme určitě pokračovat příště. Jak jsem říkal, nechci dělat jakoby celkovou s každým kampaně dělat celý díl, to ne, vždycky to budeme jakoby rozkouskovávat. Vím, že to trošku blbý, ale bohužel. Ale tady už vidíte, že máme statistiky, omlouvám se za tu nejnižší úroveň, ale na mě pochopíte, hra to poprvé, dá se říct. Takže tady máme plague typ bakterii, infikovaných procentech máme 30 celkový populace,
1% mrtvých a kuret, to nevím, to jsou asi hodně zranění nebo něco takového, máme 3%, ale jestli máte nějaké rady, otázky, tak mi určitě můžete odpovědět pod video nebo i do mých soukromých otázek na můj soukromý channel Mephisto DC, prostě do zpráv, ale já vám děkuji za pozornost a my se uvidíme určitě někde příště, tak jo lidi, mějte se, čau čau.